Tak přivítáme dnešní pozápasové tiskové konferenci po zápasu NH Ostra a BK Josef Kolín. Jako první zhodnotí dnešního utkání je kouč Pavel Beneš. Já bych chtěl podařeně pogratulovat domácím vítězství, který se nerodilo lehce a mě se těžce komentuje ten zápas. My jsme byli více vyrovnaným soupeřem po dlouhou dobu, skoro 37 minut a nakonec to nedopadlo. Kvůli pár faktorům. První určitě domácí chtěli poslední čtvrtině to vítězství víc než my, což je pro mě velký zklamání. Druhým domácí získali 14 útočných doskoků, což je strašně moc. A v posledním, vlastně máme problém bohužel v celých pět zápasů, které hrajeme venku, že nám moc nepřidává lovička. My když prostřídáme, tak prostě máme problém, že kluci se nechytnou, nejsou odvážní, nedělají ty svoje věci, které mají naučený a prostě ta naše rotace je bohužel úzká. A na konci ty síly docházejí a dneska jsme na to uplatili. Takže gratuluju domácím po zásluze vyhráli. Já děkuji za gratulaci. My jsme se připravovali na Kolín. Myslím si dost pečlivě a věděli jsme, co hrajou. Přesto v tom prvním poločase jsme ty hráče, co jsme nechtěli nechat střílet, nechali střílet a ty hráče, co jsme nechtěli nechat naježdět, tak jsme nechali naježdět. Takže špatná komunikace, špatná výpomoc od dlouhých, kteří se prostě nechali ojet a dostali jsme i dvě, tři trojky takové, které jsme věděli, co hrajou, co hrají konec, přesto jsme ty trojky dostali. V druhém poločase jsme zpřesnili obranu, změnili jsme obranu a řekli jsme si, že budeme snažit se s Kolín dotáhnout, co se povedlo a nakonec jsme myslím si to bojovnosti, jak říkal Pavel, těmi doskoky, protože jsme dneska šli za těmi útočnými doskoky a měli jsme i víc asistenci dneska než Kolín, takže jsme, jak říkal Pavel, chtěli víc to vítězství. Já jsem na to nesměl rád, protože Kolín má výborný kádr letos a pro nás důležité vítězství. Gratulace klukům, hráči utkání, vůdci. Děkuji. Vše. Děkuji. Tím končím tuto diskovku.